Tak přátelé, tohle to nás dneska čekalo před brankou. Přijeli jsme z Hornbachu a tahle inženýrka čekala na Prahu. Jestli přišla z Rybníka, ale každopádně zkusíme, jak se jí bude líbit u nás v jezírku. Jo, tak prej bude líbit. Plave ty vole, nebude ke dnu? Plave? Jo, tak je to vodní želva. No tak to mě teda... No, ale ryby z toho mají dost pozdvižení, ano? A ji nevidím. Jo, tady je. Hele, tady sedí. Jak se tam štrádí? Jo, pohodářka, že? Prostě se jí nelíbilo v Rybníku, chtěla něco lepšího. To je jasný. Jo, čau holky, tak jsem doma. Jsem nová kámoška. Tak to, že nám sedí u dveří ropuchy, na to už jsem si zvyknul. Ale že přijedu z Hornbachu a bude tam dřebě želva, to jsem teda nečekal.